on World Champion 2013 in rock and roll girl formation. Ladies and gentlemen, third place with 75 points are Angelus! Czech Republic. Místo třetí Česká republika Angelus. Vynikající pozice. Navíc medailové místo. Že už tečou slzy a já to chápu, Tomáši. Všimli si, jak jsi z toho nadšenej. Ano. Já jsem se těšil, že uslyšíme tu nádhernou, nejkrásnější písničku na světě, ale nevadí, třetí místo je úžasná záležitost. Já bych pozval i Lenku Horákovou. Lenka Horáková, aby také přišla si pro cenu. Ano, Lenička je tady. Lenko, gratuluju. Obrovský úspěch. Congratulations to everybody on the third place. Once again from Czech Republic, Angelus. 75 points. It means 6 points more than on the fourth place from Russia. And now, ladies and gentlemen, coming up. Dámy a pánové, zatímco se díváme do tváře na třetí místo, velký úspěch, velká gratulace samozřejmě, co je doma, to se počítá. Já vám můžu prozradit. A teď je tady velké napětí. Jak to asi dopadne? Ty řekneš napětí a holky už tady křičej. Holky křičej. Dámy a pánové, v roce 2013 na druhém místě se umístilo on the second place our girls from Hungary! Je jasné, že druhé místo putuje do Maďarska. A tedy, Tomáši, jestli umíme spočítat 1 plus 1, v tom případě víme, kolik je 2 minus 1 a kdo zbývá na prvním místě. Sám jsem zvědavý. Do poslední chvíle napětí. Takže dámy a pánové, my ještě se díváme na ty rozjasněné tváře třetích a druhých. Třetí místo Česká republika.